Původní učení Ježíše Krista. Ukázka z knihy Vladimíra Antonova. Z ruského originálu přeložila Jiřina Broučková. V roce 553 našeho letopočtu se vůdcové křesťanských společenství, které se do té doby sformovaly, shromáždili na schůzi a rozhodli většinou hlasů vyloučit z Ježíšova učení tu jeho část, kde byl objasňován smysl života na zemi, lidí a dalších vtělených bytostí právě z evolučního hlediska. Učení bylo tímto způsobem zbaveno celistvosti a uspořádanosti. A lidé, aby našli odpovědi na mnohé přirozeně vznikající otázky, se občas dopouštěli nerozumného fantazírování. Například, příčinu našich strádání na zemi začali vidět v tom, že my jakoby na sobě neseme hříchy Adama a Evy a z tohoto důvodu jsme hříšní absolutně beznadějně a žádná úsilí o sebezdokonalování nám nepomůžou a nejsou ani zapotřebí, protože nás jenom zavedou do hříchu pýchy. Je třeba se jenom modlit a modlit ke svatým služebníkům a k Panence Marii, aby se ti dotyční následně za nás pomodlili před Ježíšem Kristem. A pak se on možná nad námi smiluje a místo do pekla nás pošle do ráje. Ale adepti takových názorů nemohou být od pekla spaseni, protože jejich koncepce je diametrálně protichůdná učení Ježíše Krista, který nás k úsilím o sebezdokonalování právě vyzýval. Konkrétně říkal, mnou je království Boží zvěstováno a každý jen usilováním vchází do něho. On nás také v žádném případě nenabádal vracet se zpátky k pohanství. V tomto tématu budeme pokračovat v dalších kapitolách, teď ale uvedeme příklady toho, že Ježíš mluvil o rozvíjení duší v opakujících se pozemských vtěleních. A tak, když sledoval vystoupení mistrovských zpěváků, vysvětoval žákům, odkud se vzaly jejich talenty a síla. Za jeden krátký život samozřejmě nedokázali nazbírat ani takovou kvalitu hlasu, ani znalosti zákonů souzvuku. Jsou to zázraky? Ne, protože všechno pochází z přírodních zákonů. Před mnoha tisíci let už tito lidé shromažďovali svoji harmonii a tyto vlastnosti. A oni se přišli ještě učit. Nebo když se ho učedníci zeptali na Jana Křtitele, Ježíš odpověděl, a jste-li ochotni to přijmout, on je ten Eliáš, který měl přijít. Kdo má uši k slyšení, ať slyší. A po druhé, Eliáš už přišel, ale nepoznali ho. Tehdy učedníci pochopili, že jim to řekl o Janu Křtiteli. Ale mezi vtěleními, jak říkal Ježíš, jsou duše spravedlivých vzkříšeny v nemateriálním světě a víc už se nežení ani nevdávají, ale žijí jako anděle Boží v nebesích. V řadě mnoha vtělení se člověk rozvíjí ve třech základních směrech – intelektuálním, etickém a psychoenergetickém. Přičemž nejobtížněji a nejdéle ze všeho probíhá rozvoj toho prvního – intelektuálního. Rozdíly v intelektuálních úrovních různých lidí jsou známy nejen psychiatrům, kteří rozstřídili lidi na idioty, imbecily, debily, lidi s fyziologickou slabomyslností, lidi s hrubými defekty myšlení, to je parciální slabomyslnost, schizofrenie, paranoia a další, a na všechny ostatní. Intelektuální rozdíly se také výborně projevují ve spojitosti s religiozností. Tak se ukazuje, že někteří lidé jsou schopni jenom modlitebních tělesných pohybů a modlitebního vyprošování. V Rusku se například široce používá takový slovní obrat, pomodlit se za. To znamená, že je třeba zaměřit pohled na nějaký předmět, který má kultovní význam a udělat standardní tělesné pohyby. Lidé vyšší intelektuální úrovně jsou už schopni osvojení si Boží vůle vzhledem k nám a odpovídající práce na zdokonalování sama sebe,
především v etickém směru. Ale jsou i tací, kteří jsou schopni obsáhnout veškerou úplnost znalostí o Bohu a jim se podaří cestou hluboké sebeobětující práce dosáhnout připodobnění k Bohu a poté vejít do splynutí s ním, završit tímto způsobem svoji osobní evoluci. A tyto rozdíly mezi lidmi nemají příčinu jen ve zvláštnostech nitroděložního vývoje a nemocech prodělaných v dětství, a dokonce ani ne ve výchově a získaném vzdělání, ale především v evolučním stáří duší a v úsilích vykonaných na přeměnu sama sebe.